Nazdar lidi, já vás vítám u mého dalšího videa na kanále Hedzer.cz a dneska jsme tady u takového informačního videa, nebo spíš u takového tutoriálu, kde se vám budu snažit vysvětlit, jak nejlíp jako zrychlit svůj počítač a po případě nějaký aktualizace a takovéhle věci, co vám zpomalují věci hodně na vašem počítači i čištění, co se týče všeho, tak si dneska ukážeme, já vám i to vysvětlím. Co je nejdůležitější pro správný chod vašeho počítače a hlavně jak si zjistíte parametry vlastního počítače a samé takovýhle věci. Takže čím bych asi první to začal? Vidíte můj počet složek na ploše? Vidíte, že jsou tady jenom tři? To záleží taky hodně na tom, jestli chcete, aby se vám počítač i rychlejš jakoby načítal, nebo když ho zapnete, tak nějakou chvíli prostě trvá, než se vám načtou všechny ikony na vaší ploše. A což může trvat až k několika vteřinovým načítání, dokonce i dvouminutovým. Tenkrát, když jsem to ještě nevěděl a měl jsem počítač, tak jsem ikoně počítač nabíhal i 5 minut, ale to bylo tenkrát Windows 7 nebo Windows Vista dokonce. A byl tam jenom 1 GB RAM a takovýhle věci, já tam měl hromadu blbostí, myslím, že tam byl ještě Intel Atom, nějaký starý prostě procesor. A nejlepší je prostě vytřídit si to do nějakých složek. Koš si třeba nechat takhle vlevo, jak mám já prostě tady. Videa, které já natáčím, tak se mi ukládají automaticky sem do téhle složky. A hry jako zástupci od her, tak si dávám sem. I programy, prostě všechno, co to, tak si dám sem většinou, s čím nejvíc pracuju, tady to už mám odinstalovaný, tak vlastně nechávám tady dole na té ploše, s čím nejvíc pracuju, jako co si nejvíc pouštím. Tak, to bylo první ten postup. Tak, teď k samotnému výkonu. Začal bych asi tím nejzákladnějším. Lidi, ty, co mají počítače i notebooky, tak tady dole si kliknete. Já mám notebook, takže kliknu na tu baterku pravým, dám možnosti napájení a zvolím si vysoký výkon, protože vy budete mít buď rovnováhu, nebo někdo vám nastavil nižší spotřebu. To je něco jiného. To je, že vlastně vám bude krást co nejméně elektriky, ale má to zase jakoby na ten výkon počítače docela dost, si myslím. Rovnováha je takový, že prostě to máte tak nějak v rovnováze, že výkon občas prostě ta energie a to. A já to mám na vysokém výkonu, protože mám notebook, ta baterka nekr skoro nic. A já mám skoro permanentně notebook ne připojený k napájecí síti, to taky není dobrý mít to, protože pak se vám ničí baterka. Občas ho vypínám prostě ze zásuvky, ale když hraju, tak ho mám napájený to, takže to je úplně zbytečný, jestli to a on skoro nic nekrade, ten notebook rozhodně krade míň jak počítač. A pokud chcete prostě mít preferovanější výkon na vašem počítači, tak si tady zaškrtněte vysoký výkon a máte to. Ještě pak bych vám mohl u toho, ale to možná ukážu v dalším videu. Tak jdeme na to. Teď si ukážeme, podle toho, jaký máte Windows, já předpokládám, že hodně z vás má Windows desítky už, některý mají sedmičky, které jsou ale teď už zrušené aktualizace, a někdo má osmičky, ten proces je úplně stejný. Osmičky teda hodně nedoporučuju, to bych si to radši přeinstaloval na to Windows 10, protože tam má menší zátěž snad skoro na všechno než ta osmička. A hlavně méně bugů, s čím jsem se setkal už několikrát, že mi třeba mýmu kamarádovi nefungoval touchpad a takovýhle věci, jo, že tam blbly ovladače. A tady klikneme na tu složku, to je jedno, prostě si nějakou otevřete, dáte tento počítač, nebo si prostě jenom tady napíšete tento počítač, jak prostě proto a ono vám to najde. Kliknete někam sem pravým, na té vlastnosti. Tady vlastně vidíte váš procesor, vidíte, že já mám Intel Air Core i7, docela to jde, má to 16 jader, což je docela dobrý, nebo 8, teď nevím, 16 nebo 8, to se můžeme každopádně potom podívat, to si taky ještě ukážeme. A vidíte, že mám 16 GB RAM, 64-bitový systém, bla bla bla, Windows aktivován, to není moc důležitý. Tak, upřesnit nastavení systému, kliknete,
tady dáte upřesnit, tady dáte nastavení a tady dáte optimalizovat pro výkon. Já jsem si to dal, jelikož natáčím a hraju hry, absolutně se ta vizáž u Windows 10 nějak nezmění. Nebudete to mít prostě fakt jako nějaký ultra, že se vám tady nebudou třeba v té složce ukazovat ty obrázky a takovýhle ty blbosti. To taky většinou hodně zatěžuje, ty stíny v tom se úplně vypnou. Nebo si to můžete vlastní tady nějak jako se v tom šťourat, ale já jsem dal optimalizovat pro výkon a vyhovuje mi to a mám to celou dobu takhle už od té doby, co mám ten notebook. I když ho mám prostě silnej, mám tam Nvidia 1060, 6GB, tak prostě jako jsem si dal optimalizovat pro výkon, protože na to natáčení je to úplně ideální a o pár procent vám to fakt zrychlí počítač. I při tom načítání to hodně zrychluje počítač. Tak dáte použít, OK, počítač se z toho změní. Akorát upozorňuju, že myslím, že to má Windows 7, u 8 nevím, tak se vám ten filtr změní na takový šedý a bude to vypadat jak XPčko. Pojede vám to rychlejš, ale nebude to vypadat jako ta 7. Na to nejvíc upozorňuju. Pokud to nechcete mít šedý a hnusný, jako to měli XPčka, že jste si to nastavili taky pro výkon, tak tohle vám ta 7 přesně udělá. 10 vám to neudělá, myslím, že vám to neudělá ani 8. U 8 si nejsem teď jistý, protože jsem s 8 dlouho nepracoval. Tak a nic jiného už nedělejte, někteří by vám ještě řekli tady to upřesnění a to tohleto, tu virtuální paměť vůbec nedělejte, na to vůbec nešahejte, nechte to na tom Windowsu, protože se mi už několikrát stalo, že jsem podle někoho dělal ten tutoriál, že jsem koukal na internetu a pak se mi to celý poto, takže nebudu ani říkat, co se s tím stalo. Tak, máme jednu věc. Pak, když už tady máte otevřený tento počítač, tak se podíváme na disk. Pokud máte dva disky, já mám SSD disk a normální disk, terabajtový, kam si ukládám vlastní hry a tady jenom je Windows a pár programů, tak vám doporučím, když už máte nainstalovaný Windows, tak by měl být většinou nainstalovaný na tom rychlejším disku, což je ten můj SSD disk. Je sice menší, ale je rychlejší a rychlej se vám bude načítat i ten. Vy, co si budete instalovat nový Windows, což bych taky mohl časem na to dát nějaký tu tutoriál, jak to udělat, tak si to nainstalujte na ten rychlejší ten, ale zkontrolujte si, jakou máte velikost. Já teď přesně nevím, kolik si bere, když nainstalujete Windows 10 a kolik si berou ty aktualizace, ale vím, že tenkrát si brali dost a kámoš měl 50 GB volného místa, vůbec mu to nestačilo. Vůbec nevím, co mu to ani stahovalo za ty aktualizace, to bylo tenkrát úplně na začátku, tak jsme mu to museli nainstalovat na ten horší, no bohužel se tak stalo. Ale tady těch 120 GB je akorát, vidíte, že ten Windows si nevzal zas tak tolik. Já tady mám, teda přiznám se, že tam mám i nějaký hry, jinak bych měl víc místa než jenom půlku, ale to je jedno. To každýho preference. Tak a teď už dlouho děláte aktualizace, prostě to si taky teď rovnou ukážem. Kliknete, dáte nastavení, každý den doporučuji. Vidíte, že já tady mám zrovna aktualizaci, dneska se mi tady ukázala, to si pak stáhnu, teď toto, tady dáte normálně ve hře aktualizace, doporučuji každý den dělat aktualizace, vidíte, že teď mi tady zrovna nějaká vyšla, tak si ji pak udělám, teď to nebudu, nebo se mi zblázní počítač z toho. A doporučuji fakt dělat ty aktualizace, protože se vám jinak bude sekat počítač. Tak a teď se stává to, že vy už máte třeba 2-3 roky ten počítač, možná 4-5. A disk se vám zaplňuje a vy nevíte, co s tím dělat. Mažete historii prostě u prohlížeče a vůbec všechny takovýhle možné věci. Děje se to, že se vám ukládají tam ty staré aktualizace, které jsou k vám úplně k ničemu, který Windows už prakticky nevyužívá. A já vám teď nyní ukážu, jak na to. Kliknete si na disk, kde máte nainstalovaný Windows. To poznáte tím, že tady máte ten Windows prostě nad tím diskem, nevím, jak to má teď 7, ale měl by tam být, že je preferovaný a když si ho otevřete, tak by tady měla být doma složka Windows, jo. Tak to takhle poznáte, jako. Tak, kliknete na něj pravým, dáte vlastnosti a dáte vyčištění disku. Tak, teď se vám to ukáže,
všechny věci, které můžete smazat ve stažených souborech, blablabla, ale je tady ještě jedna soška a dát vyčistit systémové soubory, což znamená, že vám to vyčistí ty aktualizace starý, který ten počítač už vlastně nevyužívá. Tak to si dáme, já to teda dělám skoro každý týden, když vyjde nějaká aktualizace, tak ta stará je pak k ničemu. Dělalo se to i hodně, když jste šli z Windows 7 nebo 8 na 10, takže jste si chtěli vymazat ten starý Windows, tak se si to, vidíte, že mě to nic nenašlo, ale vám to třeba najde, tady budou soška aktualizace u vás, vy co jste to nečistili, a bude tam třeba, nevím, 5 giga, 3 giga, prostě to tak dáte OK, odstranit soubory a teď se vám to smaže prostě ty přebyteční ty a najednou se vám uvolní třeba někomu i 10 giga klidně, jo, i to jsem zažil, 20 giga prostě volného místa se vám uvolnilo v disku a máte prostě místo navíc, ten disk je rychlejší prostě, no nevím co dál k tomu prostě říct, prostě je lepší, je rychlejší, čím víc máte volného místa, tím líp samozřejmě pro ten disk a není tolik namáhaný a to, tak tohle se vám vyčistí, tak teď ještě po tom, co jste to vyčistili, tak bych doporučil dát vlastnosti, nástroje a optimalizovat, což je defragmentace disku. Dáte optimalizovat, ono vám by to mělo optimalizovat všechny ty, nebo já teď nevím, jestli musíte, jo, musíte na každý ten kliknout a on se vám udělá jakoby to. Tady vidíte, že já to dělám skoro každý den, nebo ne každý den, ale ob dva týdny nebo takhle, jako abych zase nedělal ze sebe nějakýho to, tak vlastně vy tady dáte to a ono se vám to poskládá ty složky, srovnají se vám, aby ten, aby jakoby, jak bych to měl vysvětlit nějakýmu lajkovi, prostě když máte srovnaný ty složky na tom disku, tak pak může ten disk rychlejš pracovat, prostě je tam ten lepší průběh těch souborů a prostě všechno. Tak, aby vám to přispělo k výkonu vašeho počítače. Tak, tohle zavřeme. A tady do vyhledávání si dáme zkrátku msconfig, byli config, a najde vám to system configuration, což je konfigurace systému. Tak, tady nebudeme vůbec řešit, budeme řešit jenom spuštění počítače a po spuštění služby, do toho bych se vůbec nemotal. Já teda vím, co můžu vypnout, co ne, ale u vás vy to tam budete mít jiný a vy se do toho radši nehrabejte. Budeme řešit jenom tady ty věci, dáme spuštění počítače, upřesnit možnosti. A tady vidíte maximální, tohle nebudete vůbec zaškrtávat, tohle vůbec nebudeme řešit, to je ramka. Vlastně vy, když to zaškrtnete tady u toho procesoru, otevřete si to, tak tady máte, vidíte, že já mám teda 8, ne 16 jader, tak tady vidíte, že máte svoje jádra a kolik jich máte. Dáte maximální počet, aby vám měli všechny jádra na maximum, aby vám to zlepšilo jakoby váš výkon, nevím, jak to mám jinak vysvětlit, prostě aby vám měl rychlejší procesor. A dáte OK, tady u těch ramek to vůbec neřešte, protože to jsem taky koukal, že někdo to zaškrtával a pak se mu zbláznily ramky a přehrály a takovýhle věci. U toho procesoru to je nejlepší, protože tam je lepší chlazení. Tak, teď dáme po spuštění, spustit správce úloh. A tady máte všechny soubory, co se vám spouští na začátku, to, když se vám načítá počítač a většinou se ukazují tady dole ty ikony. Tak vlastně co vám tady spouštím, jestli tady spouštěl Discord, blablabla, takovýhle věci. Tak tady máte vlastně soubory, které nechcete, aby se vám načítali. A víte, 100% znáte ty soubory a víte, že když je dáte zakázat, takže vlastně se nezakáže nějaký ovladač nebo takovýhle věci. Dáte třeba zakázat CC Cleaner, což je taky velice dobrý program na mazání historie, taky doporučuji si stáhnout, to si taky ukážeme příště. Origin Wargaming. Chci upozornit, že tím, jak to zakážete, tak pak si je ale můžete normálně zapnout sami. Oni se akorát nespustí hned na začátku, při tom běhu toho počítače, když se startuje. Tak vlastně se neotevře ten Origin Wargaming, nic se neotevře. Otevřou se jenom ty soubory, které máte povolený. A vlastně tím zrychlíte výkon i toho vašeho počítače při tom, aby se rychlejší jakoby načítal. No. Tak, tady dáte použít, OK. Ono to možná bude chtít nějakou restartovat,
vy to restartujete, anebo počkáte ještě do konce videa a můžeme pokračovat dále. Tak, teď si ukážeme ještě, co bychom si mohli ukázat. Jo. Teď upozorňuji hráče, který mají Nvidia Experience, anebo si ještě ukážeme, který mají hráči, který mají, tady uploaduju video zpátku 13. toho si nevšímejte, tak doporučuji ty, co mají Intel procesory a Intel věci, tak si stáhnou tady ten program Intel Drivers. Dáte Intel Driver. A myslím, že to je ten Intel Driver Support Assistant. Jo, vy ho stáhnete. Já už ho mám teda nainstalovaný, teď mi to bude hledat nějaký ovladače. A ono vám to najde všechny ovladače ve vašem počítači, je to zcela zdarma, hlavně od Intelu. Najde vám to i samozřejmě jako grafickou kartu a takovýhle věci. Tady vidíte, že všechno mám, tady jsou úplně všechny ovladače, všechny vaše grafické karty, vidíte, že já mám dvě integrovanou Intel HD Graphics 630, kterou využívám hlavně na tu, jenom na tu plochu, to si pak taky vysvětlíme, a 16 GB RAM vlastně vidíte, to už jsme si ukázali minule, vidíte všechny ovladače, ono vám to zkontroluje, ukáže vám, jestli to bude potřeba aktualizovat, stáhnete si jenom tu instalačku, nainstalujete to a ono vám to bude už potom samo hlídat, jako by ty ovladače vždycky vás to jenom upozorní, vy to aktualizujete, restartujete a máte další ovladače v pořádku. Tak, to by bylo. To je pro Intel, pro AMDčka nevím, AMDčko jsem měl, ale to jsem většinou instaloval jenom přes tu, to si teď nepamatuju, ale pro Intelaťáky to můžu jenom doporučit, stáhne vám to nejnovější ovladače na ty vaše grafiky a takhle. Tak. Teď tady máme Nvidia. Tady rozkliknete a měli byste mít ikonku, anebo když kliknete, tak dáte tady ovládací panel Nvidia a měl by tady být ještě Experience, ale já tady nemám. Tak si otevřeme tady a dáme si Experience. Tak, tady máte všechny hry v počítači, co máte momentálně nainstalovaný a hry, co podporuje právě ta Nvidia Experience. A vy si tady dáte sošku ovladače. A tady dáte zkontrolovat dostupnost aktualizací, jenom vám to najde nějaký nejnovější ovladače. Tu si stáhnete normálně na internetu, zadáte do Google Nvidia Experience, vy to stáhnete třeba ze Stahuj nebo přímo na jejich stránkách Nvidia, to je. A tam se akorát přihlásíte, vytvoříte si účet nějaký novej, nebo můžete přes Facebook, přes Google. A velice to doporučuji pro lidi, co mají Nvidia, protože vám to najde všechny ovladače a vlastně vám to kontrolovat. A když si nebudete vědět, jak si máte nastavit hru tak, aby vám jela plynuje, tak tady dáte akorát optimalizovat všechny hry a Nvidia vám to nastaví vlastně tak, jak uzná, že máte na to výkon toho počítače a docela to i funguje, a to občas taky sám využívám, takže je to docela jako dobrý. Bude se snažit, abyste měli co nejlepší grafiku a nejlepší výkon zároveň, takže docela velmi doporučuji, pod 60 fps, myslím, že ty hry to ani, podle toho, jakou máte grafickou kartu a to, tak pod 60 fps vám ty hry nepůjdou, pokud budete mít aspoň takový střední počítač a podle toho, jaký ta hra je náročná a takový věci, no. Tak, to by bylo, to jsme si ukázali Nvidia Experience, přemýšlím, co bychom si ještě mohli ukázat, jo, když ještě u té Nvidia, tak si otevřeme normální ovládací panel Nvidia. Pro ty slabší doporučuji, abyste se tady v tom, tady si můžete sami nastavit, jak chcete tu Nvidia a to. A tady doporučuji, jdete tady, nastavení obrazu, použít mé předvolby, abyste si to nemuseli nastavovat sami a dáte preferovat výkon. Pokud chcete mít výkon, tak bude trošku hnusnější ta grafika, což vy poznáte, vlastně já vám to můžu ukázat. Tady uvidíte vlastně, že to je takový hnusnější, tady když dám kvalitu, tak je to takový hezčí, tady vám to přímo ukazuje a dáte normálně použít a to, pokud máte slabší počítače, samozřejmě, jenom já to mám na tom rozšířením nastavení, protože
protože vím, jak se v tom mám hrabat a takovéhle věci, a to vy ne to nedělejte vůbec, to já mám podle sebe, najděte si když tak jiný tutoriály, já to mám nastavení, když se takhle na to podíváme, tak tady si to rozklikne řízeno a řízeno aplikací, to je asi nejlepší, jako co můžete mít, jinak kvalita, víte, že já mám tady jednotka, bla bla bla. Preferovat maximální výkon, to bych dal. Nastavte si to podle mě, klidně si to takhle stopněte, pokud máte lepší grafiky. A dejte preferovaný, tady budete mít automatický výběr, ale vy na ty hry si dejte tu vaši nejsilnější grafickou kartu, protože ta integrovaná je jako docela taková na prd, no. Jako pokud máte jenom jednu grafickou kartu, tak nic nezmůžete, pokud máte dvě, tak si dejte tu silnější, dejte jí jako preferovaný grafický procesor, abyste měli lepší výkon při těch hrách, tak ty hry poběží na té silnější grafice právě. A vlastně doporučuju to, no. Tak, to by bylo tak všechno k Nvidia. A co bychom si mohli ukázat dál, to by bylo asi pro dnešek všechno, příště bychom si mohli ukázat nějaké programy zlepšení a ještě nějaký, co se týče přehřívání u notebooků a takovýhle věci. Jo, jinak jsem chtěl ještě říct, jednou měsíčně, pokud máte stolní počítač do notebooku, bych se moc na to, i když já to dělám normálně s notebookem, tak bych si ho otevřel, podíval se dovnitř a trošku bych to tam profouk, možná trošičku slaboučce vzal nějaký štěteček, ventilaci bych trošku jako prošťouchal, aby tam nebyl žádný prach. Vysavačem bych to trošku profouk, pokud máte ten foukací, tak bych to normálně profouk, ty větráky a všechno, vyjde vám z toho hromada prachu, povysal bych to trošku a snažil bych se fakt minimálně, aby tam nevznikla nějaká statická elektřina a nezničilo vám to vlastně ty vaše komponenty a to. Takže fakt opatrně, pokud si na to nevěříte, tak to dejte nějakému odborníkovi, ten vám to vyčistí, dá vám novou chladící pastu pod procesor a takovýhle věci, ale to už tohleto vy neřešte, to já si dělám sám takovýhle věci, já to dělám i s notebookem vlastně, že ho celý rozeberu. Mám tam dva foukací ventilátory, jeden je takový pomocný, druhý je ten velký a vlastně vždycky to profouknu tím štětečkem, to vyšťourám ven pořádně, profouknu vlastně i kudy ty díry, kudy jde ten vzduch horký vlastně, tak to vždycky profouknu a to by bylo tak asi pro dnešek všechno k tomu vysvětlování. Doufám, že se vám tutoriál líbil, sdílejte ho dál, budu za to velice rád. Dejte like, po případě odběr a přeju hezký zbytek celého vašeho dne, celého týdne a celého roku a prostě už to nebudu prodlužovat a budu rád za každou vaši podporu a budu rád i za pěkný komentář. Takže doufám, že se vám video líbilo a zatím ahoj.